svou střelu zaměřit přesně k tyči. Jasný, to já, když branku vidím a kopnu do míče, tak stejně netrefím. Takže to je úplně, to je samozřejmě, chápu to v tomhle případě. A když už teda jsme teď jakoby pod tím pódiem a odehrává se turnaj, kolik hráčů hraje, jaký je složení na hřišti, kolik je rozhodčích, to jsme si neřekli, ale v podstatě takový standardy, který bys nám mohl představit právě v tomhle okamžiku? Protože to vychází z futsalu, tak klasicky je to 4+1. V oficiálních zápasech bývají dva rozhodčí, kteří sledují celou situaci. A kromě samotných hráčů na hřišti, to znamená 4 hráčů a jednoho vidícího golmana, se hry účastní ještě trenér, navigátor za brankou a to je všechno. Tak a počkej, ale my jsme se o tom bavili, ty jsi řekl navigátor za brankou, ale navigátor vašeho týmu stojí za soupeřovou brankou. Přesně tak, přesně tak. Já abych se v tom zorientoval úplně dokonale. Existuje možnost, že bychom teď třeba, protože je tady spousta lidí na náměstí Svobody, třeba má někdo chuť,